Ahoj, lidé dobří. Tak zase už sedím v autě u syna, u svého nejmladšího syna. Opět jedeme do Kolína, protože ještě potřebuju sehnat zbytek, co nemám. Jak jsem zvědavá, jestli už to konečně dokončím, to nakupování vyblázněný. No. Nehoupat! To by. Leskově, než mě chytne nějaký pozorka, jsem ve fůčku. Tak a opět, honem rychle, než přijde pozorka, dívejte se toho na. No jo, budovánice, obchodák je přeplněn. Tak a už nic nefilmuju. A jinak vám musím říct, že mám, výstavka bude veliká. Aby to video nebylo takový chudý, tak aspoň kousek cesty teda vám natočím, no. Video nic moc, protože výstavka nebude. Já jsem si vzpomněla, že jsou to dárky a to by pak nebylo žádné překvapení. Takže nic, výstavka nebude. No, a cestou domů jsme se tady zastavili na kávičku. Tak, dáme si kávičku. Tak, a kávičky jsou tady. No jo, pro hřebíky musel. No jo. Zatáhni mě za pro.